Thank you.
Jarka. Jo! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okay.
a potom hrali. Poslední se. Ne, poslední tři sety. A můžeš mi říct, proč jsi mě teda vybral, když byl kapitán? Proč jsi mě vybral? Jak jsem mu schválně dal, aby byl kapitán, aby si... Jo, neměl to tady. Tak jako první. Kolik se poslouchá, proč jsi mě nechal? Já špatně. Já bych to byl od sebe, Yeah.
Marcia Smith, 8.
Nie, bardzo,
Thank you.
Let's see.